bytost ze Shroudu pronikla vesmírem a zhmotnila se v SRP systému. What the fuck? Musí být zastavena. A hele, kdo to byl? Myšáčku, víš, jak jsem tě posílal pryč. Myslím tě, můžeš se ještě tady zastavit na chvilku. Velká to entita, tak malá, že ani není vidět. Teďka jak to uděláme? Je tam je planeta dokonce, to je skvělý. Já bych Myšáčka nechal skočit na... Damium, tak konečně na potřetí. Damiun a ne, pak je to ale 200 dní, kdy má sníženou damage. Ne, nemůžeš starat se o vnuka. To je zajímavé, jakmile jde o bitvu, tak všichni naši admirálové a generálové mají něco na práci a zdrhají a... Naše skenery nedokáže, prostě nechápou tohle podivné plavidlo. Skvělý. A jo, skočíme, to je jedna, to je druhá, a to je všechno, co tady mám. Takže máme nějaký cirka 60 000 flotilů. Tak uvidíme, jak to rychle zničí stanici. Holy shit. Zatím se tak oťukáváme. What the fuck? Co to vysílá? To má štíty. Ono to má štíty. What the hell? Naše platformy se snaží. Hele, probujeme se jejich štítama. To zvládne ta stanice sama. Zedarianská technologie. Easy peasy. Tak tohle snad asi nemá ani cenu řešit jinak. Tak jo. Přišli jsme o dvě obranné platformy. Cool. Easy peasy. Takže Myšáčku můžeš letět. Cože? Já si sradu. jo. Jak dlouho musíš čekat? 200 dní, ty kráso, okej. Okay. Ty zůstaň ty tady asi, vrát si zpátky, protože tam se staví ty lodě. To bylo nějaký jednoduchý? To byla jenom sonda toho avatara, ne? To byl jenom scout. To byl malý dron. To byl malý dron. Předvoj. Červí díra tam u těch, kde oni jsou. Kdo se to ptal? Někdo se ptal na červí díru tady předtím. Tady žádná červí díra úplně není, myslím, že... Každopádně, pokud je, tak my nemáme prozkoumanou a nevíme, kam vede a odkud vede. To je ten problém. Tady jsou nějaký L-gate, tady je jedna červí díra, tady je L-gate. Ale jediný, kdo disponuje, tady je další červí díra, jediný, kdo disponuje L-gateama, tak jsou oskoksové. Aktuálně. Ty mají L-gate a tady taky červí díra. To by mě zajímalo, kam vede. Ne, dosáhneme tam našimi psionickými motory. Škoda. Tak Myšáček bude muset počkat, než se mu zatím upgradeuje flotilu svou a počkáme. A pak skočíme. Tak, to bychom mohli postavit ještě nějaký ty korvety mimochodem.
jak se jmenovali ty povga. My si potřebujeme ty štíty zničit, jako když už tak už, protože čím, když je zničíme, tak prostě budeme dělat větší damage. Jo. Tak mohl bys k ním vypravit experimentálně vědeckou loď? Myslíš o Skoxovi? Bychom teoreticky mohli. Kde máme nějakého vědce? Ušimisako. Ušimisako? Jsi dost šílený na to? Ne, nemůžeme tam, sakra. A všichni uzavřeli s náma hranice. Můžeme skočit, jako skočit. Experimentálním pohonem, ale to bude trvat bůh ví jak dlouho. My to můžeme udělat jinak. Kde je ta červí díra? To je až tady. Shit. My tady nemáme žádnou... Teď je otázka, co je rychlejší. Udělat experimentální skok, který, já nevím, může trvat několik let. Jak je na tom Driss, furt dejchá. A... Nevíme, jak dlouho. A nebo postavit vědeckou loď, udělat pár skoků k té červí díře, přesunout ušího do té lodě, projet červí dírou sem, udělat skok sem. Ha. Ano, za Zererianskou církev, tak jak to uděláme, ty krásou, stavíme tady něco? Nestavíme, super, tak to uděláme takhle, to si myslím, že, já si myslím, že to bude rychlejší tohle z toho. Protože ten experimentální skok fakt trvá strašně dlouho. Takže, tady máme vybudovanou novou tu, nový křižník. Mimochodem, trh. Oh shit, kdo nám zase vyhlásil válku? Ne, Evandary a Mekonas si navzájem vyhlásili válku, dělají si srandu, jsou to blbci. Tady zuří invaze Wrightů nebo jak... OK, tak si to užijte. Oh. Ono to je situation logo, ok. A massive turn from blablabla. Strange eternal spacecraft operating through the dimensional portal and there seem to leech energy from a little effect from those unfortunate enough to be caught in the plan. Dimensional anchors. Dimensionální kotovy. Dimensionable is some kind of large space station that acts as dimensional anchors conducts. Conduits that increase their ability to move ships through the wormhole, the more of those records they bring online, the more... OK, takže oni staví nějaký kotvy dimenzionální a čím víc jich bude aktivních, tím rychleji budou proudit ty jejich lodě tou dírou. Častěji, bring okay. These anchors also appear to significantly strengthen the subspace integrity of the dimension portal. The portal will effectively be invulnerable to weapons as long as there are any active anchors. To je taky důležitá informace trošku. Málem to dali pod čáru. Dokud budou aktivní nějaký ty, jakýkoliv ty kotvy dimenzionální, tak ten portál je v podstatě nezničitelný. Cool. Takže proto tady mají ty stavitele. A tohle je ta kotva? Ne, to je stanice prostě. To je normální stanice, OK. A staví to tady už? Počkej, tak to bude ta kotva, ne? Nebo jsou to stanice? Tak já nevím, uvidíme, možná něco postaví. Zatím to asi není třeba úplně řešit. Výborně, může skočit myšáčku, takže si Hop sem. Vy se spojte. A
infere... to tady nemůžu ale nechat nebráněný do prkínka. Tady je obrovská, evidentně ten počítač si nedělá jako... Tomu je jedno, jestli válčíme nebo neválčíme, jako fakt, že ne. Fakt, že to neřeší tyhle ty... Nebo válčíme, že tady je větší nepřítel. Fakt, že to neřeší tyhle ty nesmysly. My jsme tady ne to. Jo, tady je Psionic Entity, shit. To byla Gaia planeta. Jak jsme na tom s mírem, teda? Peace... Ne, tak... Jo, oni jsou ve válce teďka, jsme jako nás vlastně, protože jsou... Okay. Jak zjistím... Asi takhle. Ha! Takže už můžeme vyhlásit válku. Cool. Tak to je blbé. To je blbé. Tam je Shroud? Jo, víš to, tam je Shroud. Ale když to srovnám s tím výletem na Kokořín. Nevím, nechce se mi teďka úplně posílat Infera pryč z té hranice. Nepřipadá mi to jako ideální. Teď otázka, jak ta umělá inteligence tohodle funguje, jestli to funguje jako třeba v rámci toho kanátu, protože ten kanát, on se vždycky rozroste do nějaký velikosti a pak ta AI se zastaví a peče na to už. A už dál neútočí. To je zajímavý, tak jsem zvědavý, jak je naprogramovaný tohle. Jestli to bude prostě, jestli to projede celou galaxii, anebo ne. Hele, jestli tohle je od Avabianu, tak na nás zaútočí za chvíli, do dvou let. Lufraňani, what the fuck? Počkej! Nepozvali jsme je do tý... Jo, oni vlastně oni byli vlastně v tom... Proto nás urážejí, protože jsou s Evandariem. Je tady někdo ještě, koho bychom mohli? Patetický... Vztahy s Oxko se nám zvedají, teda výrazně. Asi jiná velká síla. Kromě Evandary. Kdyby jsme mohli s Evandary se nějak to udobřit, tak to by bylo fajn. Ale to nepůjde. Takže to je smůla. Hele, Astarte má budovu. Cool, musíme podpořit naší... Naše válečné snažení, no, takže Aloyze asi, evidentně, nic jiného teďka konkrétně, to bohužel ne to. A zde tež, Aloyze. Jo, sakra, teď my jsme dostavili už ty? Můžeme postavit Titána mimochodem, cool. Nový výzkum. Survey speed. Jo, to se mi strašně hodí teďka, víte co, když je prozkoumaná celá galaxie, tak to je skvělý výzkum tohle. Děkuju. Výborný. Okay. Bude to trvat miliardu let. Se rozjede jen pár systémů a pak je drží. No, tak to funguje úplně stejně, ta umělá inteligence. Ono se to pak asi evidentně odvíjí od obtížnosti, jak člověk nastaví, že jo. Což je teda jako si myslím, že je asi blbost, že by to měli udělat, že jedou prostě, ne jako asi po celé galaxii, to taky asi ne, ale že prostě jedou víc. A obtížnost by měla spíš jenom řešit sílu těch flotil. Když jsme to stavěli, tu naši velkou, skvělou stanici, jo, tady, ještě to není, výborně, teď to bude, ideálně. Kolik stojí titán? No to určitě nemáme, si budeme muset půjčit někde. 2500, tak jo. Na to ne. Než se to dostaví, tak na to budeme mít. Bylo by fajn, kdyby všechny ty federační flotily jeli.
jeli. Tak, Kristiánova flotila sílí. Construction complete. Cool. Construction complete. Postavit i federačního titána. Dělali jsme titána vůbec? Někdo nám zemřel. Smrt. Dělali jsme titána. Možná ho předěláme. Proč je to jenom na 4, to na 5? Shit. A možná tam přijde štíty asi rovnou. Děkuji. Shield damage. Nic. OK. Nic jiného tam dát nemůžeme. Já jsem smrt. Co? Nemáme zájem. Guten Tag. Přišla smrt. A tady můžeme dát jenom tohle. OK, takže tady si úplně jako nevybereme na tom titánovi. Máme přímo daný, takže... To je všechno, tohle dělám. Teď otázka, jestli se o to postarají... Jestli uděláme takhle, 3-3. On samozřejmě v tom boji nebude sám, že jo, takže to je další věc. Ale tohle to dělá slušnou damage halu. Je tady něco, co dělá větší damage halu, to má 75%. Já myslím, že tady nic jiného není. Armor nemají žádný, takže na armor nepotřebujeme. A tohle dělá největší damage proti halu, takže dáme tohle. A přes ty štíty se stejně musíme dostat ideálně. Takže necháme to takhle. Safe, cool. Takže jeden volný charakter. Jo, nikdo se nepřihlásil, ty jsi chtěl toho generála, co? A nebo ještě teď bude tohle. Takže kdo zemřel? Drist. Takže volný admirál. Jeden admirál, prosím. No, není technicky vlastně, protože Azrael nemá flotilu, takže to přiřadíme Azraelovi. Nebudu verbovat novýho, který je absolutně neskušený. Azrael má aspoň nějaký bonusy. Takže nic. Je volný generál, nebo generál byl pojmenovaný? Ne, generál je volný. Sláva Drizdovi, byl dobrým admirálem, ano, a svá poslední léta strávil při obraně Riaku. Nebo spíš při hlídkování na Riaku. Nebo spíš jeho flotila byla zaparkovaná u Riaku 2, u měsíce Riaku 2 a nevím, co tam dělal teda. Těžko říct. Rip Drist, Lancaster 199, Lancaster má 199, už posté beru. OK, já jsem se doptal taky hlavně, jestli tady někdo, kdo nemá a chce, ale evidentně nikdo, takže jedle. A to je jedle 2003? To je jedle 2003, že jo? tenhle jedle by už mohl přežít trošku. Jedle 2003, kolik se můžeš dožít? 150 jenom. Mě zajímalo, co to ovlivňuje. Někteří mají 190 někde. A mimochodem Lancaster ano, 199. 1,8% šance na smrt. Jeden rok pouze ještě. Jeden rok mu zbývá. 194 Apophis. 182 tady má... Azrael, 181 Kuba Šmejkal. A to je všechno. Tady nemáme zatím lidi, tak tady nic stavit nebudeme úplně. Tady máme nezaměstnaný, nemáme housing, tak postavíme district. Tady máme nezaměstnaný, ale tam stavíme alloy foundries, tak to bude v pohodě. A potřebujeme tady i luxury residences, takže to upgradeujeme. Máme krystaly volný? Máme jeden. Kolik máme krystalů? 2000, cool. A tady potřebujeme, teď máme jedno nezaměstnanýho, housing potřebujeme. Cool. 70 mají ti, co žili v době, kdy Shroud dával 40 let života navíc. A to dává smysl, Infere, děkuji, to dává smysl.
Já jsem furt po smrti, vypadá to tak. Neobživil si. Nevím, kdo je Vacegy, ale budíš. Já myslím, že tyhle ty lodě můžeme zbourat asi, aby nám zbytečně... Jo, co to tam psalo to warning? Tam psalo nějaký warning, co to bylo? Warning, disbanding the fleet, also disband any chips associated with the fleet. OK. Jednu tady necháme. Co s tebou, Kristiáne? Asi předáme tvé lodě do velení Azraele. Ne. A můžeme postavit už toho Titána? Jo, nemůžeme, protože sakra, tady potřebuji modul Titan Assembly. To je tady. Command Center, Titan Assembly, cool. Shit, jsme na to úplně zapomněli. Tady taky. Místo tu máme nechaný od minula, ale zapomněli jsme na to. Tak, a tady to bude teda chtít postavit další křížníky asi. Hlavně kolik zabírá Titán místa? Fleet 16, cool. Můžeme postavit tak dva Titány. Můžu Titána dostat já. Titána dostane nejzkušenější admirál samozřejmě. To nevím, kdo z vás je teda ještě. On pravděpodobně to dostane asi, no Infer je dole, takže nic. Nebo spíš tak evidentně to dostane ten, kdo má nejlepší vlastnosti. No jo, ale Myšáčku, ty z nějakého důvodu nejsi psionik. To máš blbý. Ty, že nejsi psionik? Ty jsi jeden z mála nepsioniků. Jak jsi vůbec dostal do velení flotily? To je jakési podivné. Tak to je docela blbý, Myšáčku, ale jako kdybych to chtěl hrát nějak, kdybych to chtěl hrát jako nějak fakt, řekněme, jako dobře, tak bych tě odstranil, že jo, protože psionik mi přidává 15 evasion na 10% weapon damage. Takže jaksi, asi tě převelíme jenom. Nebudu tě odstraňovat úplně z velení, ale převelíme tě, protože potřebuji 15% weapon damage, nebo 10 a 15 evasion, sorry, ale... Mám po oci, že nejsem psionik, no tak tomu poděkuji. Sorry jako, potřebujeme ale 15 evasion na 10 weapons damage. To znamená, že... Infere, mám pro tebe nový úkol. Užij si to. Přišel těsně po Šraudovi. Jak vy si to pamatujete? Nejstarší nepsionik. To je pravda. Ale můžeš se radovat, Infere, dostaneš Titána. Až se to někdy dostaví. Bojujou naši spojenci s tím, nebo nebojujou? Unbidden. Unbidden. Cool. Unbidden. Zatím s nima nikdo od nás nebojuje. Asi zřejmě. Vimar Drift. To je jako výmarská tady oblast. Oh, shit. Zatím s nima od nás nikdo nebojuje. Oskoksové! Ah, shit. Oni letí někam do prdele. Tak nic. Tak smůla. Tak bitva nebude. Ne, oni mířej s flotilou do srdce. Unbiddenské flotily. Teda do toho. Oni jedou k Traburu.
To ale nedají s tou 104 tisíc. Ježiši, si oni budou feedovat. Oni budou feedovat. Oni feedujou. Ty krásu. Nazdar, Justínko. Čau, vítej. Ne, neskákej. Ne, nebudeš se mnou. Nebudeš mi pomáhat, nebudeš hrát. Co je tohle z toho? 15 tisíc. Zachránci, cože? No, nevím, jestli zachránci, protože jako... pokud mě matika ne... Hele, nepeskej na mě, ty prskoši, běž dolů. Jestli mě matika jako úplně neplete, tak 180, jo, a ještě 52, takže nějakých 230, 240 tisíc flotila versus 100 tisíc flotila. A ještě tady cestou je dalších... Kde berou ty další 52 tisícový? Postavili už někde ty... Nejhorší, že my budeme mít problémy s tou pitomou stanicí, jako. 193 tisíc štítů. 193 tisíc štítů. Čtyři tisíce štítů. Počkej, jak můžu zjistit? Jak zjistím, kolik ta naše stanice má štítů? To tady... To jsou hull points. Ani hull pointů nemáme tolik. Potřebujeme jontový kanony, nejsou jontový kanony stacionární? Mimochodem, počítá se proti ním i tohlensto. Damage to end game crisis faction. Jop. Je to proti ním? Tak super. Tak to si dáme 50% damage navíc, ne? Ještě, že jsem si to nechal otevřený. Tady bylo ještě někde něco, ne? 20 nějakých dalších. Tady je tohle z toho, ale to je Fallen, Awakened a Gate Builders. A oni nejsou ani jedno teda asi. Takže dáme Defender of the Galaxy. Yes. Máme ještě místo na ten Mega Engineering, až se nám někdy doskoumá. Jo, bez diakritiky. A nebo bez div kritiky. Obojí funguje. A už máme zase plno surovin. OK, můžeme prodat, potřebujeme minerály. Mně se nechce obchodovat s těma frakcemi, takže to uděláme takhle. To... Ahoj! Ty jsi mě řekl. Ahoj. Slyšíš ten rozdíl? No. Takže prodáme... 5000 tohodle. A nakoupíme... Jo, aha, my už máme maximum. Shit. 17000 tohodle. Cool. OK, máme pokoj na chvíli. Já teďka vážně uvažuji nad tím, že předělám kompletně všechny lodě, ale teda. Protože... Počkej, kolik mají ty jejich bitevní lodě štítů? Ty je... Naše bitevní loď má 4000 štítů, jejich bitevní loď má 15000 štítů. Já silně uvažuji nad tím, že jako všechno předělám, ale mně se to nechce pak předělávat zpátky, nebo mně se to nechce ani předělávat teďka. Nedá se vytvořit, to by bylo krásný, udělat, mít seznam designů, kdyby tady byla funkce, seznam designů 1,
duplikovat seznam designů, vytvořen seznam designů 2. A v tom seznamu designů 2 to všechno změnit, kliknout na tlačítko aplikovat na stávající lodě, všechno se to upgradeuje a pak překopej, aspoň budeš mít na chvíli zábavu. Ohoho, třetí smrt dneska. Třetí smrt. A mám takový pocit, že to byl asi slunce jasné, protože jsou volby vyhlášený. A nebo byly už daný. Ne, nevědec ten. Nevědec? Lancaster? Ne. Apophis. Počkej, ale jo, tady, aha, tady je Vida, shit, sorry, jsem si nevšiml, tady je Vida. Ale zároveň byly vyhlášeny volby. Apophis, 195 let, RIP. Takže jo, takže novýho vědce, rekrut. My nemáme Zedariana na výběr. A Vabiana, tak jo, tak určitě. Anomaly Research. A sakra, když Avabian by se nám tam hodil. Asi, to je Industry, není to Industry? Ne, to je Rocket. Witchcraft. Shit. No nic, nemůžeme Avabiana, Avabiani jsou... Aspoň Gvesiborana tam dáme, to jsou naši vzdálení bratranci. Aspoň Gvesiborana. Máme volného vědce mimochodem. A já zkoumat nemohu? To bys teoreticky mohl, to je pravda. To bys teoreticky mohl. A jeho pošleme na... Yes. Kam nám dospěla ta loď? Nikam, protože jsem to ještě neudělal. Prkinka. Sem tě potřebujeme poslat. Boom. A pryč nic. Ale, what the fuck? Jo, ono se to, aha, ono se to udělalo, okej. Okay. Třetí vědec v pořadí. Asi chceš, aby ti ten vědec pár let vydržel, co? No jo, ale nemůžeme dát na výzkum jedné z nejdůležitějších technologií v historii Zedariánů, nemůžeme dát Gvesiborana. To přece nejde. To přece nejde. A navíc, už má, víš, no nemá, už je furt jednička. Okej, okay, tak nic. Ale to Psionik, tomu přidává Research Speed 10%. Gvesiborana není Psionik, myslím, že ne. No jasně. Chce být někdo Gvesiborskej ten? Jo jo, volby. Pojeď, to je až tady sakra. Pojď zatím sem. Move here a pak to doskočí. Volby, tak. Ve volbách obhajuje slunce, pozici slunce jasného David Hampl. Uchází se o ní i Lord Fanger. David Hampel je mimochodem nejmladší z uchazečů, nemá ani první stovku. Ha, ha, takový ucho politický. Ale už bylo slunce jasné teda. Old Pepik druhý. Kuba Šmíkal mladší se snaží opět dostat do nejvyšší ligy. My to necháme samozřejmě na nejvyšší prozřetelnosti. Nebudeme zasahovat do voleb. A slunce jasné je... Old Pepik druhý. Gratulace Pepikovi. Vítej v nové pozici slunce jasné. Takže... Ty míříš tam. Tady nám dorazilo už něco. Jo, tady už se nám začínají formovat flotily. Tady je Inferova flotila teda. Ty dostaneš ty nový křižníky tady i. Výborně. Titánská loděnice už se začíná stavět. Budeš tam mít místo na to? Smrt! Lancaster! 200 let! 200 let.
200 let, Lancaster se toho dožil, Lancaster to dokázal. 200 let. První Zedarián, který se dožil 200. Zedarián, výborně. Kdo chce být vědcem? Nepoškrábej mi moji flotilu. Myšáčku, ty jsi jinde úplně. Jo, takhle, nepoškrábej, jakože máš, jo. No. No, jste si prohodili flotily, no. Ty máš tady. Jsi v bezpečí teďka, myšáčku. Ty jsi teďka v klidu a v bezpečí. Takže, Kuba Šmykal chtěl sektor, co? Pánové, já se nedostanu nikdy k ničemu. S takovouhle. Zedia. Kdo vládne Zedy? David Hampl. Necháme to takhle, co tě budeme přihazovat? Ne, jsi na Vildoru, budeš na Vildoru. Byl ti přiřazen Vildor velkou prozřetelností a bude to tvoje. Tak, a pojďme asi... Co teda potřebujeme? Disruptory, co? Hele, tak přiděláme kompletně všechno. A skončíme to ve velkém výbuchu. Co? Hele, máme dvě možnosti. Buď to dá dohromady veškerou sílu, kterou máme. Všechny lodě, všechno. A poslat to na ně. Bude to úžasný ohňostroj a všichni zahynou. Teda jako my. Ne, oni, my. Máš pocit, že Driss měl 201 nebo víc let? Fakt? Sakra, jsem se nevšim. A nebo, to je první možnost. A nebo druhá možnost je, že vyčkáme. Budeme čekat a počkáme, jak se to vyvrbí a jak to dopadne. Jak oni budou útočit. Třeba to oskoksové dají, protože flotily na to mají. Takže záleží... Hlasují pro čekat. Naši všichni, jakožto vy, kteří máte nějakého Zedariána, můžete hlasovat boj anebo čekat. Podle toho teda budu tady přizpůsobovat flotilu. Takže, Jedle, ty jsi umístěn, myslím, že zde. Jo, ty jsi na Zedu. Ty jsi doma. Ty jsi na domovině. Tím upgradeujeme rychlé šípy Azraelu flotilu. Sakra, on se to vlastně přejmenovalo. Jsem to prohodil. Vessels upgraded. To je jedno. Flotila se jmenuje furt stejně, jenom admirálové se prohodili. Čekat, boj. 3-1 zatím. 3-1 a mimochodem může ještě David Hampl hlasovat a Lord. Co jsem tady viděl, kdo tady je? Metallic tady byl, myslím, nebyl. Myšáček hlasoval, Kristián hlasoval, Azrael tu není, Jedle může hlasovat, Josef Jose tady není. Metaliku, no jestli budeme bojovat, jestli dáme dohromady komplet všechno, co máme a zautočíme na tyhle ty Unbidden a pravděpodobně všichni zahyneme a tím v podstatě skončí tahle série. A nebo jestli budeme čekat a uvidíme, jak se to vyvrbí a případně se podle toho zařídíme. LG se chce znovu reinkarnovat, jo. Panové, já tady nic neudělám. To jsi nějakého to vědce, že jo, nebo vědce tady tohle s tom, okej. LG, jak to máš, LG, budeš mladší, tak. Chceš být mladší nebo druhý? Mladší nebo druhý? Nebo jsi byl už druhý a chceš být třetí? Aha, to je hudba. Tady. Chceš být mladší nebo druhý? Dej junior, junior. Tak jo. OK. Co nám přišlo? Trade deal offer. Cool, beru, díky. Jo. Jo, jsou nějaký pakty tady miniaturních těch soustav.
Pokud tohle nepřežijeme, tak jsme společně s Kubou vymysleli nápad na záchranu zeredianské církve a naší rasy celkově a to, že naše potomky vystřelíme do nové hry, která bude po téhle, zatím musíme vymyslet jak. No, po téhle si dáme od Stellaris asi chvilku pauzu, Kuba Šmojka vyleveloval úroveň 8 a uši, úroveň 2, paráda. Ale brzo pak navážeme novou sérii ze Stellaris, ale tam chci hrát za roboty. Tam chci projet to Synthetic Dawn DLCčko, ten první let's play to skončilo víceméně neslavně po 12 dílech asi. Tady zbouráme tuhle pevnost a dáme tam Luxury Residences, děkuji, že tady nemají lidi kde bydlet. Jo, ale tady stejně máme nezaměstnaný, takže tady, nebo máme málo lidí tady. Tvoří si tady lidi vůbec? Jo, tvoří. Kdo se tady tvoří? Fevariáni, what the fuck. No, lepší než Zedariáni, aby žili. Holy shit. Matk 001, vítej, ahoj. Máme novou federaci. Vasegi Warrior Clans a The Republic Stars. The Republic Stars je zde. Ale kde jsou Vasegi to... Skvělá federace. Gratuluji. No právě oni to vymysleli, nahrají vědomí Zedu do robotů. Zajímavé. Koule jsem zrádce. Na to zapomeň. Komerční pak beru. Neznamená to ale náhodou, že tady můžu postavit u vás. Otázka, jak dlouho to tam vydrží. Branch office? Yes. Dankeschön. No shit, potřebujeme tam minerály určitě. Těch 10 minerálů se hodí minimálně. A... dejte mi to dvakrát? Asi? Proč mám takový obrovský náklady na ty minerály? Z pracovních míst jsem asi narodili nějaký populace. Nový. Udělám ještě jednou. Bude těžerská. Tady jsou nějaký rozpadlej měsíc, tak... Jo, to jsou flotily, aha, okej. Okay. Pravděpodobně moc dlouho stejně ne. Martin. OK, tak dobře, Martin. A Vacegy nám posílej nějaký věci, OK. Tak, Míša, Azraelova flotila teda to, ty jdi pryč, ať se nám tady nepleteš. A... Takže teda jako jsme se asi shodli na tom, že budeme čekat, jo? Vybudeme flotilu, která bude víceméně obraná. Zatím teda nebudu ale měnit ty lodě, protože se mi úplně nechce. Jsem zdravej. Co se stane s těma? Governor, level cap, anebo resource output. Resource output, děkuji. Cool. To by nám mělo trošku upravit suroviny. Kaloktora was given association status. Počkej, Bright Entente, my nejsme Bright Entente. Diristary. What the fuck, to jsou dvě malé soustavy a oni tady nabrali Kaloktoru, která je ohromně silná. Vždyť není Kaloktora. Co se děje? Počkáme na konec měsíce a uvidíme, jak nám to zamíchá s věcma, s minerálama. Lepší než drátem do vokásy. Jo.
Problém je, že... Construction complete. Tady už je to do toho. Tady postavíme teda Titána prvního. Započala stavba prvního Titána. A Fevariáni. Komisariát, to jsou nějaký komunisti, ne? Započala stavba prvního. Jo, mimochodem, jak dopadla ta flotila těch Oskoksovů? OK. Asi nijak. Už tam ani nevidíme. Buď tam nemáme senzory a nevidíme tam na ty jejich flotily. Že tady je jenom 5 flotil. Což je strašně málo. Komunisti. Šíš tady není Azrael. Nejsem náhodou jediný level 8? Nevím. Jo, jsi jediný level 8. Tady postavíme. My nemáme už nic navíc. Kryšlu. Tactical retreat. Decoding, repeating, automatic subspectrum, establishing messages, helicopter... 3 message fragments partially recovered. OK, takže fragment číslo 1. We are the... OK, nevíme kdo. Architekti galaktických bran. Jestliže jste obdrželi toto vysílání... Tak můžeme pouze doufat, že nejsme příliš pozdě. Že není, no, že nejsme příliš pozdě. Možná jedna z našich boj se zprávou se nějak dostala přes a unikla klastru. Předtím, než byl uzavřen. Neobnovujte, opakuji, neobnovujte přístup k těm spícím branám ve vašem, asi v naší galaxii v podstatě. Za žádných okolností nesmí být vytvořeno spojení s a galaxii. Shit. Kvůli všem civilizacím naše galaxie musí zůstat pod permanentní karanténou. To je ahoj. Super, Martine, že to víš. Děkuju, nic neříkej. Fragment číslo 2. V případě, že... Nebo... Pokud... Něco prostě... Zničí naši civilizaci. Záměrně jsme se izolovali v naší domácí... No, klaster, to není civilizace, to je prostě nějaký zhluk hvězd víceméně. Abychom zabránili šíření Nardyšáv.
Grey Tempest. Hnědá bouře. Ježi, to je hnědá, šedá bouře. Tyhle... skvělý, takže... Předtím na, teď na nás jdou vrajti a tady jsou replikátoři. Ok, dobrý. Hvězdokupa. Metallic. Metallic se správným slovem. Tyhle samoopravující se nanostroje byly zásadní v konstrukci sítě brán, ale když jejich skončila, no spíš jako, asi jako důvod k jejich existenci skončil, zjistili jsme, nebo služba, zjistili jsme, že už dále nepřijímali naše příkazy. Já furt chci scrollovat ten text, ale tam není co. Skrze skrytá zadní vrátka naši zvládli zavolat ty stroje do naší domácí hvězdokupy. Ale tahle bezpečnostní díra byla od té doby uzavřena. Když začali sklízet doslova naše planety pro materiály, už jsme věděli, že to je jenom otázka času, než hlavní to zařízení nebo no, hlavní zařízení je klíčem všechny jejich takže to je taková ta klasická jako zničit jednu věc a všichni pomřou. Skvělý. A ne největší klíše ve všech filmech sci-fi. Skvělý. Cannot function, unfunction, blablabla, nemůžu fungovat bez toho. Jasně, mají nějaký vysílač tam je. A když to... Všechny naše pokusy vyřadit... Všechny naše pokusy to vyřadit selhaly a už nemůžeme... Už nedokážeme zhromáždit síly k dalšímu útoku. Jestliže karanténa naší hvězdokupy selhala, musíte zničit toto zařízení. Jo, to je skvělý, takže máme další v podstatě stejnou tu, jak se tomu nedává. Stejnou událost, stejný event. Dokud to prostě nezničíme, tak budou proudit skrz do galaxie. Je nám to skutečně líto, že jsme vypustili tento horor in our hubris. Co je hubris? Hubris. Na myšlenosti, jasně. OK. End communications. Skvěle. A to se... Co je tohle? To je tady. To je výborný. Jo, skvělý, tady se hnedka válčí. Shit, jo, proto. Jak to vypadá? OK. Zdrhej! Zdrhej, Maliago! Zdrhej! To jsou 30... OK, tak s těma ale bojujeme už, protože ty už jsou u nás jako na dvorku. A ty kráso, co to má? Pum, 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 pum.